tady ty autentické záběry bruntálských krtek a tak. Dustin je tam. No utíkej, hledej. Zápas bruntářskýho. Krtkobíce s bruntářským krtkem. Tady v zimě minus 25 stupňů a jezevec jde prostě. Neublíží mu mraz, kulky, laser, nic, prohlíže se betonem, žulou. Dynamit těm krtkům neublíží a jenom můj jezevec si s nima dokáže poradit. Dustin, jak vidíte, to zaujetí, ten trénink, prostě jezevec jede. Je tam, tam je. No hledej, je tam. Říkám. No, ta země je stvrdlá na kost, tvrdší než beton. Říkám, venku je nějakých minus 25 a 20 stupňů. Jsme tady v Bruntále, v horách, ale prostě bruntálský krtkobíce si s tím dokáže poradit. No Dustine, je tam? No hledej, je tam krtek? Je tam, že? A vidíte, jak ten jezevec furt jede. Tady prostě i v zimě nic ho nezastaví. Je to velmi, prostě vidíte to zaujetí, to musíte vidět, jo, to prostě. No, já už radši nemluvím, ale prostě sledujte sami ty reakce toho bruntářského krtkobíce.